So we are two doctorants starting our studies at the AVU Academy of Fine Arts in Prague in a new media studio. And when we entered the studies, our professor wanted to give us a special task. He wanted us to create a show for students of the studio. He didn't give us any criteria. And we started to discuss with Crystal about what would be the best way how to introduce works from the studio of each young artist. And we want to bring them in a context with a contemporary scene in Prague. So, for me it's like this, I'm totally new in Praha. I know no artists when I arrived here first. So I just wondered in what these young people are interested in. What are their heroes? Who are they related to? What's important for them? We made a first visit together and we saw all these works, like 3-hour talks, and I just wanted to understand what it is about. I mean, Teresa is very well known in the art scene and she has an idea, and for me it's just, new. Finally, after discussions with Crystal, after discussion with students, we gave each student a task. He was about to search for artists that is interesting for him, and his work is somehow related in ways that they work or in ways that they think about their own work. And did you want them to choose the artist who they admire, or could they as well like criticize the artist, or was the relationship like specified with the positive relationship or as well as negative? It was both. We gave them free space. They could have choose someone who would be controversial for them, but in the end, no one went this way, and all of the people choose artists that somehow positively influences them or give them some positive feedback for their work. Anyway, it's not so much about judging the other artist's work, but working on the contents together. Maybe something that there is a kind of dialogue between artworks. So, It could have been a cooperation. Could have been they could have taken a particular part of the artist's work and create something new out of that. I think in some works it really worked this way. The work is emerging one to each other. Others are two installations communicating with each other. And Crystal, like for you, like if you didn't know the artist, like the art scene in the Czech Republic or in Prague, do you see some difference in between like the works that are taken from like from the students, like picked up works from the students, and the student works themselves, or not? I would say, but this is not for general maybe the case, they have something in common. They are dealing with maybe with the same subject matter. We have some artists who choose nearly from their own generation, like Michael, but there are also some people who work with artists that they never can see or never can speak. Already. Yeah, already dead. I mean, it's so different. But most of the people choose one generation older, and I think you can see that they deal in a different way. Maybe I have the idea that they may be somehow a little bit lighter and more into technology and find an image just out of the contemporary moment.
So now we are planning the second step of our exhibition, and we go to the Kunsthalle am Hamburger Platz in Berlin, and we will show the really young Czech artists work from the new media class of Markus Rehme together with the older artists that they picked themselves, and show this to, let's say, young artists from Berlin, which come from everywhere. And every one of these young artists here from the exhibition will hold a little lecture about this own work and the chosen work. And I think that will be very interesting also for the audience in Berlin to get another kind of introduction, and maybe there will be an exchange afterwards. Thanks. Takže tady na výstavě představuju soubor fotografií, který se jmenuje Myšlená fotografie. A je to, konkrétně tady je prezentovaný 24 fotek, 12 je dělaný analogovou metodou a 12 digitální. A v podstatě jsou to fotky, které jsem vytvořil, aniž bych použil to, co Flusser nazývá aparát. A k jejich tvorbě byla použita jenom záznamník nebo nějaký prostě telefon, kapesní telefon, smartphone. Ale pak ta jejich následná produkce byla zase udělaná striktně metodou fotografie, takže jsou to RGB osvity laser. Je to jiný aparát, ale v téhle práci jsem měl spíš na mysli, protože pak dál to rozvíjím jako nějakou kritiku i té fotografie, jaký každý děláme, konzumujeme a strašně moc produkujeme, tak samozřejmě jsem měl na mysli ten aparát, který napadne většinu lidí, a myslím si, že o kterém i Flusser jako ve většině případů mluví, a byl to jakoby ten fotografický aparát. Každopádně by se to dalo přenést, že v momentě, kdy jsem to já pozměnil, tak ten aparát byla tuška, protože do toho bloku se píše tuškou, do toho telefonu se taky píše tuškou. Je pořád ten tvůj výstup technickým obrazem, nebo není? Myslím si, že to je technický obraz, ale je myšlený. Je to myšlený technický obraz. Myslím si, že je daleko vlastně demokratičtější, protože když někomu ukážu fotku, tak je to vlastně diktatura těch bodů nebo pixelů. Zatímco tady jsou to nějaký pojmy z formy haiku, nějaký krátký básničky, a podle svého vnitřního světa si pak každý vyvolá ten technický, netechnický obraz sám v sobě. Takže na jednu stranu formát těch fotek je vlastně taková ta pohlednicová velikost, kterou ještě v nedávné době, když se fotky tiskly, prostě na návštěvách obšťastňovali lidi, kteří hrozně rádi fotografují a práskli celým balíčkem fotek na stůl a nutili ty návštěvy se na to dívat. Z toho důvodu jsem jakoby tady ten formát použil, ale už pak jsem to chtěl zase jakoby dostat mimo tenhle ten konzumní proud a zarámoval jsem je. Takže na jednu stranu je tady něco, co je produkované ve velkém množství, ale nějak pečlivě adjustovaný, což se nikdy s těma fotkama běžnýma nestává, těma, o kterých jsem mluvil. A s Tomášem ta spojka byla docela na snadě, protože Tomáš tady prezentuje film, který není filmem, já prezentuju fotky, které vlastně fotky taky nejsou úplně. A myslím si, že to dopadlo skvěle i v tom kontrastu, že já mám klasický tisky fotografický, zatímco Tomáš používá digitální rámeček, takže mluvíme o tom samým, ale úplně jinýma prostředkama. Takže jsou tady vystavené vizitky, které jsme různě dostávali s kamarádkama po barech. Od neznámých mužů, co se chtěli seznámit s nějakým podivným účelem, a použili k tomu svoji pracovní vizitku, prostě s uvedenou pracovní pozicí, což mi přišlo právě zvláštní. A i ten způsob, jakým je rozdával jako velké množství kde komu, takže jsem to úplně přehnala jsem to a hodně jsem jich namnožila volně k rozebrání, pro případ, že by se někdo tady chtěl seznámit, tak jsou volně k dispozici. A vlastně je to také neobvyklý způsob a docela se to i řeší jako třeba na internetu, tak jsem vytiskla nějaký diskuze, jako taková prostě jako zamyšlení nad tím,
jaká je tam relativní pracovní pozice a i ten podivný způsob, který jakože... Je to takový typicky mužský, nejsou tady žádný ženský vizitky, protože to vlastně dělají jako čistý chlapy, no. A vybrala jsem si Tamaru Moises jako tu spolupráci, protože mě přijde, že se hodně zabývá genderem a nějakou pozicí žen ve společnosti a tak, a to se mi prostě líbí, takže z toho důvodu. Tak vlastně to jsem si vybrala, protože se mi zdálo, že to koresponduje s tou mojí věcí. A ta hudba, co hraje, tak je to hlasitý techno, je typický pro kluby, ve kterých se právě stávalo to, že někdo věnoval vizitku nebo tak. A jak to právě schválně zazdí, tak to působí jakoby z obou strany, že ta hudba hraje tady a člověk neví, že tam je skovaný video. A vlastně na tom videu je starý pár asi manželský, což mi přijde, že to je taky takový dneska ojedinělý, to se tak nevidí, takhle starý lidi spolu sedí a povídají si. Tak asi není nutné dělat kolem toho nějaký tajnosti. Markus je profesor našeho ateliéru, vedoucí, takže to se jakoby nabídlo a jemu se líbila moje poslední práce s FM vysílačema, takže jsme se v podstatě dohodli takovýma drobnýma detailníma jako rozhovorama na tom, že to uděláme spolu a pak to vlastně vyšlo na jeho, že to bude úplně nejlepší cesta. A v této věci vlastně spolupracujeme tím způsobem, že vidět je jenom jeho věc, ale i přesto je vlastně tady všude v celé galerii přítomná jakoby moje část té spolupráce, která je vysílaná právě na FM vlnách. Tak kdyby tady bylo jakýkoliv rádio, který tady určitě třeba někdo má na telefonu nebo tak, tak když si naladí frekvenci, která je tady vidět takhle ve stínu, je tam vidět displej, tak tam je přímo vidět frekvence 108,0, na který vlastně ta věc běží. Celý to je vlastně o tom, že jsem si změřil tady tu zeď a v poměru ke zdi vůči vlastně té malbě samotné, vůči tomu modu, jsem napoměroval ticho a vizuál toho obrazu převedený právě do zvukové linky. Takže kdyby se ta zvuková linka, která je potom slyšet po té minutě, analyzovala ve spektrogramu, tak je tam vidět přesně ten vizuál toho obrazu. Tento projekt celkově se jmenuje Mental Map, nebo spíš jsem byl pozvaný minulý rok na výstavu v Francii, který téma tam měl být mentální mapa, takže nějaká mapa, která je v hlavě. A já jsem začal, mi vypadalo docela daleko od můj výzkum všeobecně, můj práce, a pak jsem zjistil, že do určité míry něco, který mohl dobře fungovat na ten projekt, mohl být. Já 5 let nestýkám se s rodičema, jsem úplně zasekal z ten minulost, který všeobecně pro mě znamenalo víc věcí. To je v nějaký minulost, kde jsem si řekl konec pětkrát, takže v 18 jsem odešel pryč, takže jsem se stěhoval do Říma, jsem Itál, takže první věc pro mě bylo nechat ta malá vesnice, spíš malá vesnice, městečko, 50 tisíc obyvatelů, jsem se stěhoval do Říma a byl první problém řešený, pryč, to je ten město. Pak jsem se tam vrátil jenom 2-3krát za rok na Vánoce, takové věci. Pak velký problémy s rodičama, který nikdy chyběli, ale mě zdá, že začali růst nebo být nenesitelný. Takže jsem si rozhodl úplně tam nejet, nechodit. Pak najednou jsem myslel na ty mapy, jsem začal první věci, které instinktivně mi přišlo, podívat se na Google Earth a na Google Street View. A nejenom jsem věděl, že virtuálně jsem mohl chodit do města, kde fyzicky bych nerad šel. Takže prohlídnout si pro ty prostory, které znám, vidět ty změny, i když Google Street View není úplně točeno včerejší, ale docela relativně novější je, ale je mi 37, takže z druhé strany chodit na ty ulici a vidět, kolik změny byli na ty
skoro 40 let, takže když jsem byl dítě, místa, kde jsem šel se hrát, teď stojí obrovský barák a tak dále. Takže bych řekl, že tady jsou dva práce, který se spojí. Ten první, který se jmenuje Bar Texas. Bar Texas byla nějaká, řekneme, kavárna, ale v italský stylem, takže to místo, kde můžeš si koupit nějaké cukrovky, ale spíše kafe, který pro nás je dávka, běžíš pryč. A nebo místo, kde starší lidi nebo mladí sedí celý den u ty různě hry, ty, nevím ani jak se jmenují, teď méně a méně jsou, ale mluvím o nějaká doba, kdy jsem tam bydlel, že počítače doma málo kdo měl, byli pomalé a tak dále, takže člověk, který chtěl se hrát, musel na baru. Ale všeobecně, takže bylo místo, kde byli strašně moc mladí a já jsem bydlel na třetí patro. Moje osobní zkušenost byla problematická, protože já jsem homosexuál a město to rozuměl dost brzo a reagoval na nejkrutější způsob, jak se může stát mezi dětma nebo mladí, takže nebylo příjemné. Takže pro mě všeobecně tenhle práce, jsem nazval Bar Texas, ukáže prakticky je screen print o můj počítač, je vidět, kde je lokalizováno v Itálii ten město, které se jmenuje Avezzano, a to je přímo barak můj rodičů, a vedle nějaký malý text, který trošku vysvětlí ten můj zažitek, ty můj pocit a tak dále. Vedle jsem si nechal pozlat přímo mapa od Avezzana a jsem dělal něco, protože jestli z jednu stranu jsem chtěl ten vzdálenost, z druhé straně ten můj začátek, ta rodina, ta výchova u mě bude vždycky, je geneticky napsána a budu s tou problémy, já nikdy mám to vyřešeno. Jsem říkal konec, ale není konec v srdce, není konec v myšlenkách. Normálně v New Yorku, v metro, jsou ty mapy z různě linky vlaky a normálně na stanice, kde lidi stojí, normálně je nějaký bod, který je úplně zničený, protože lidi furt na ten bod šáj, aby si mohli plánovat cesty a postupně šáj, až se tvoří nějaká díra. Takže přímo, kde žiju můj rodiče, jsem dělal úplně to sama. Takže jako ta můj myšlenka, stále, ale ta můj myšlenka, ten můj problém, ten můj nevyřešený vztah je tam a mentálně postupně ta díra se tvořila. Další práce, které tady vystavuju, jsou moje školy, které jsem měl přímo tam v Avezzano. Takže furt focený přes Google Street View. Takže od školka do gymnázia jsou fotku nahoru a upřímně řečeno ty prostory a ty budovy vůbec nezměnily se. Pod tím je napsáno, co to bylo za škola, ty ročníky, které tam jsem stravil, a dolů je nějaký malý text, který reprezentuje nějaká můj vzpomínka spojená s to. Takže na první práce, na první fotku mluvím o vztah státu, něco, který mě ublížil a do dneška ještě je tam. Základní školy, takže mezi 6 a 10 let. A jak už jsem rozuměl, že já jsem něco jiného než ty ostatní, že nějakým způsobem, kdy se tvořily ty skupiny, chlapi z jednoho, kluci z jednu stranu, holky z druhé strany, já jsem rozuměl, že co, jak se hrají ty chlapi, mě nezajímalo, mě nebavilo, ale z druhé strany jsem rozuměl, že nemohl bych si blížit na ty holčičky, protože automaticky by se začalo soudit, že jako nesprávný věc. Pak my máme ještě jedna základní škola, naše základní škola jsou dvě, se rozdělí 5 let, pak 3 roky. A na tenhle prakticky povídám, jak už teenagery začínají být docela krutě agresivní, přímo na hodina
tvorba, výtvarná tvorba. Náš učitel říká, že v třídě jsou malou holky a jedna holka si chce dělat legraci, takže říká, protože jste nepočítal perkosy, jinak by byl jeden navíc. A pak poslední je gymnázium, takže 15 až 18 let, a kdy bylo mi 18 přímo v třídě, jsem naproti všichni řekl, že jsem homosexuál a bylo úleva, ale pak po několik měsíců jsem si odsiloval. Takže je nějaký nevyřešený vztah s rodičama a přímo s městem. A to je důvod, proč jsem si vybral Vasila Tamanov s nějaký docela starší práce, protože já žiju v Čechách, takže daleko od svůj kořeny a navíc mám problémy se svými kořenama. On, dítě kolem 10 let z Ruska, z Moskvy, se stěhovalo do České republiky. Takže podobně zkušenost je žít daleko a podívat se, reflektovat na svůj kořeny, na ten svůj minulost z dálky. Bych řekl, že naše zkušenosti skončí takhle, určitě mluvíme úplně na jiné zkušenosti. Já navíc jsem dělal tento práce přímo už v digitální a internetová doba, naopak tento práce od Vasile relativně starý. Vasil z Moskvy se stěhoval do Prahy a co dělal? Prakticky maloval před vzpomínky a rekonstruoval ty mapy, ty prostory, které on znal, takže znamená jeho domov, jako byt, ale nejenom to, obchody, kam chodil kupovat, škola, ale taky kindergarten a tak dále. Takže všechny ty kontexty, který určitě mě automaticky, když jsem myslel, musím pozvat si někoho, automaticky mi přišlo, určitě Vasila mohl fungovat. Jeho práce je hodně jiný, je malba, je občas neuvěřitelně syntetická. Tady nemáme všichni nějaký větší obrazy, který měl, reprezentovalo přímo čistě ta mapa prostoru, kde byl jeho domov, kde byla škola, kde byly umístěny ty různé věci, které pro on byly důležité. A pak skutečně viděl, že realita byla jiná, že byly budovy, které nepamatoval, protože jako dítě možná nebyly zajímavé, takže on na jeho vzpomínky byly úplně mazány. Takže vzpomínka, realita a možná taky falečnost, který v vzpomínce často se míchá, protože opravdu ty vzpomínky, které tady reprezentuju, možná jiný pohled, jiný člověk mohl říct úplně jinak, to vzpomíná úplně jinak, ale to je, co mám v sobě a co občas bolí nebo ne a nevadí, ale je můj pohled, jenom takhle. Dobře. No, souvisí to hlavně trasou Valašské Meziříčí Praha, protože na trati založené jsem celou tu trasu vlastně jako projížděl, protože že se mi zdálo na začátku, že vlastně když se jede v tom vlaku, tak nastoupí v bodě A, vystoupí v bodě B a moc ho nezajímá ten prostředek nebo jako nesoustředí se, nebo že se radši čte nebo něco, jako chce se jako co nejdřív jako docestovat na místo. No a takže jsem se rozhodl, že v těch městech prostě začnu vystupovat na těch zastávkách, abych vlastně ty města poznal a zaplnil si právě tu mezeru jako mezi těma dvěma body. No a jako v těch městech jsem se snažil právě co nejvíc jako projít co největší část toho města a vždycky mě nějak jako zajímaly vlastně ty fasády, ale zvažoval jsem, jak to posunout někam dál, protože to už bylo jako taky tisíckrát uděláno, že jo, ty fotky. A tak jsem právě ještě začal přemýšlet nad tím, co dál v tom městě, takže jsem začal chodit vlastně jako do knihoven, jako centrálního takového bodu, kde jsem se ptal po těch místních literátech, hlavně básnících teda a tak. A většinou tam mají tu lokální nějakou pobočku, nebo bylo to lokální oddělení, takže věděli nebo takhle.
to byl takový základ, kde jsem se pak jako dobíral k těm ostatním lidem, takže jsou to pohlednice z těch jednotlivých měst, vždycky reprezentuje to město jeden barák, jedna fasáda, jako nepopsaný rist. No a protože jsem jako vlastně hlavně vizuální umělec, tak jsem hledal někoho, kdo by mi doplnil tu textovou složku. A takže ty pohlednice byla taková jako jasná cesta, jak ty lidi jako nejlíp propojit i vlastně jako vzájemně, udělat takovou jako síť těch lidí po té republice. No právě, že to reprezentuje ta jedna tabule, kde jsou teda na jedné straně moje fotky a na druhé straně jsou právě básně těch básníků, které jsem našel po té trase v těch jednotlivých místech. A poslal jsem jim tu pohlednici, každému z nich, jsou to teda Marie Šťastná, Tomáš Pospěch, Radek Malý a potom Jiří Brož, Miroslav Tyč, Jiří Studený a Jan Těsnohlídek. Teďka nevím, abych na někoho nezapomněl zase, takže to jsou teda všichni, ještě Marek Jelínek. Nejsou to teda všichni básníci, jsou to Tomáš Pospěch, fotograf, kritik a tak, takže se s tím každý jako vyrovnal jinak, hledal jsem lidi, kteří pracují s textem, aby to nějak pojali. No a poslal jsem teda tu oznámkovanou pohlednici, kde byla napsaná moje adresa, prázdné pole pro ten text. No oni právě jako napsali tu báseň na 1 až 5 těch pohlednic a poslali mi to zpátky poštou. Ta pošta tam byla taky důležitá v tom, protože to je takový jako důkaz, že jim to prošlo těma rukama a že to jako cestovalo a že se vlastně ty místa jako propojily s tou Prahou a vlastně. Tak ahoj, já jsem Vojtěch Polák a vybral jsem si právě ke své spolupráci tady na tu výstavu Marka Téra. Marek mě baví už ve zpracování vizuálu. Celkově zabýval jsem se jakoby polapením jeho obsese nějaký. Dále pak v tom zkoumám jakoby vlastně podstatu videoartu, videa a celkově. V tom mým videu, který poběží za chvilku Národní televizi, vlastně se jedná o to, že jsem přestříhával ty video Marka, který je vlastně klip k rafanské hudbě. Já jsem se jakoby nechtěl ani jakoby přetvářet ten význam, já jsem chtěl polapit spíš jeho nějakou tu obsesi vlastně tím symbolem toho kruhu a toho zvětšování a zmenšování toho kruhu vlastně chci uzavřít jakoby nějakou tu obsesi v těch videích. Vlastně, jestli to mám popsat, tak ty kruhy tam mají důvod toho, že jsem vystříhával z Markova videa jednotlivý jakoby pasáže, pokud jo, jsem vystřihl jenom kousek jakoby záběru, který je rozdělený kamerou jakoby toho střihu, tak jsem to nahradil malým kruhem, pokud jsem vystřihl úplně jakoby celý ten záběr, tak jsem to nahradil velkým kruhem a vlastně ten kruh je tam jakoby symbol jakoby té obsese a chtěl jsem to uzamknout, uzavřít ten příběh, celkově zkoumat i ten video. Ukazuju, dá se říct, dvě rozdílné věci, nebo jakoby můj osobní pohled na tu věc. Jak už jsem řekl, tak Marek se mi líbí, jak pracuje s tím videem, má tam velice dlouhý závěry. Já jsem je právě jakoby zkracoval, přestříhával jsem to jeho video, nahrazoval jsem ho tím kruhem, zamykal jsem vlastně tu jeho obsesi v tom videu. Myslím, Marek je velice specifický tím, jak to točí, co tam má jakoby za věci, co točí, že znázorně hodně obsesy a vlastně celý to pojednává vlastně o tom videoartu, jestli je rozdíl mezi videem a filmem, protože v dnešní době je to hodně nejednoznačný a všechno záleží na subjektivním pocitu, na názoru a tak. To je důležitý, zachovával jsem naprosto tu linii ve stejné části, abych v tom nedělal zmatek. Vlastně práce o tom je, když to řeknu hodně zjednodušeně, je uzamknout jakoby obsesi toho videa, nebo uzamknout obsesi toho díla a
dát to nějak najevo a zamknout to do nějakého symbolu. A právě ten symbol je kruh, který vlastně je i značkou jakoby Rafan, a což je dobře, což to jako konfrontuje, protože je tam rafanská hudba a s tím střihem toho videa jsem stříhal i ten zvuk, takže ten kruh je vlastně jakoby to uzamknutí celkově té práce. Vybral jsem si právě Evžena Šemeru, je to vlastně můj kamarád a vlastně oba dva se dotýkáme nějakých náhodných jakoby principů nebo nějaké náhodnosti, že v naší tvorbě jakoby reflektujeme, a proto jsem si jakoby chtěl jsem to nějak jako posunout jinam, když vlastně je možnost jako udělat vlastně takovou výstavu, že bychom mohli ukázat jakoby věci, které nejsou úplně jakoby naše šálek jakoby kávy, ale že jsou trošku jiné, třeba tak ta Evženova věc je poměrně jakoby ojedinělá, že vlastně Evžen moc jakoby často nepracuje se světlem, a vlastně proto jsem si ji vybral. Já jsem na to jakoby reagoval jako svou věcí, která vlastně není statická, dynamická. Vlastně pracuje taky s nějakou jakoby strukturou, s kterou pracuje Evžen, nebo s nějakými jakoby symboly, které já ale jakoby generuju. Že vlastně se neustále ta struktura jakoby vytváří a přelívá se jakoby přes sebe. A pracuje to jakoby s materiálem vlastně dřevotřísky, nebo vlastně že ta dřevotříska je remixovaná, že ten objekt jako je taková černá schránka, ve které je kopie vlastně té desky, té struktury, která je prořezaná, vlastně stejně jako ta všechna věc, ta je vlastně taky vyřezaná, a prosvětluje se to UV světlem, které vlastně v náhodných kombinacích vlastně zanechává stopu na fluorescenční desce vepředu toho objektu, takže se neustále vznikají nové a nové struktury. Myslím, že právě jakoby vytváří takový pěkný jakoby kontrast, že ta jakoby věc, Evženova věc, si nevrhá žádný stín skoro, jakož ona ho jakoby vytváří světlo. Takže ten stín je černá barva jako vlastně to se jako ztrácí se to v tom prostoru, kdežto ten objekt jako záměrně nasvítil světlem, že vrhá velký černý stín, ve kterém, který vlastně působí. Funguje to tak, že v tom černém stínu jde mnohem lépe vidět vlastně to generování té struktury, která vlastně vytváří jakoby platformu pro ten, že vlastně to vymaže ty odrazy, a funguje to jakoby mnohem lépe, protože tam nějaký vztah jakoby s tím věcmi funguje. Thank you.
těším.